Tak, ahoj lidi, já bych vás rád přivítal u svého dnešního videa a v dnešním videu pokračujeme v rozdělaném maturitním testu a dneska se podíváme na úlohy 4, 5 a 6. Takže 4 v oboru E řešte a nějaká pěkně macatá rovnice. Tak, já ji opíšu a pobavíme se o tom. X méně 2 lomeno x na druhou plus 2x plus 2x lomeno x plus 2. A to celý je rovno jedný. Tak, máme to řešit v oboru R, v oboru reálných čísel. Což znamená, že ty vlastně, já musím řešit, jo, když to mám řešit v celém R-ku, co tam můžu dosadit za čísla. Jo, protože kdyby mi vyšlo, že x je minus 2, což je reální číslo, no tak tady dělím nulou. Jinými slovy to znamená, udělejte podmínky. Jo. Protože máme to řešit nad celým R, ale logicky tam všechny reální čísla nasypat nemůžu. Jo, tady to schoří na minus 2 třeba. Takže, podmínky. Když chci udělat podmínky, tak krok jedna je identifikovat problémové operace, které nepřijímají všechny reální čísla. To je asi tak nejčastěji dělení. Nesmím dělit nulou, to tady máme. Pak ten, sudá odmocnina. Jo, nemůžu sudou odmocninou odmocňovat záporné číslo. Jo, protože když cokoliv umocním na sudou mocninu, tak výsledek je kladnej nebo nejhůř nula. A třeba logaritmy. Jo, ty nesmí vidět nekladný čísla. Logaritmus nuly jako ne, že jo, to asi nefunguje. Stejně jako logaritmus záporného čísla. Tady máme dělení. Takže vím, že tady nesmím dělit nulou, ani tady nesmím dělit nulou. Tak, co s tím? No, kouknu se do toho jmenovatele a budu se ptát, kdy se rovná nula. Kdy se tohle rovná nula? No, a mám z toho rovnice. Tu nějak musím vyřešit. Tak, a tady to řešení je jednoduché. Je to kvadratická rovnice. A vzhledem k tomu, že je neúplná, tak jsme schopni si s ní velmi rychle poradit. Nemusíme otrocky jet ten vzoreček. Když mi tam chybí absolutní člen, což je jenom to číslo, který není násobený ani x, ani x na druhou, tak stačí vytknout x. No a teďka mám součin dvou čísel, rovná se nule, a co z toho vlastně jakoby plyne? No když násobím dvě čísla a výsledek je nula, tak aspoň jedno musí z nich být nula. Že? Buď to tohle, nebo tohle, a nebo klidně obě najednou. Ale buď to tohle musí být nula, nebo tohle musí být nula. A ta závorka je nula pro minus dvojku, že jo? Takže ten zlomek nesmí vidět nulu a minus dvojku, jinak schoří na dělení nulou. Tady mám x plus 2 a to je ta závorka, takže já si tady někam napíšu a napíšu tam pro jistotu jim, že x nesmí být nula a x nesmí být minus 2. Jednak si to napíšu, ale hlavně, až tu rovnici dořeším, na což se za chvilku vrhnem, tak já se musím podívat, jestli mi nevyšlo nějaký tady z těch dvou čísel jako řešení. Protože kdyby vyšlo, tak je to falešný, prostě fejkový kořen. Tváří se, ale není. Jo? Nezapomenout zkontrolovat. Nebo udělat zkoušku. Klidně sami pro sebe na kalkulačce. Protože kalkulačka je povolená a dosazeno tam máte relativně za chvíli. Tak či onak, musím se prostě podívat, jestli mi ten kořen funguje, jestli není jenom falešný. Tak, ale máme tady nějakou rovnici, půjdeme ji nějak řešit. Tak, mám tam zlomky, potřebuju se jich zbavit. Jo? Zase jedeme úplně jako u přijímaček. Potřebuju se jich zbavit a to tak, že to vynásobím. Ale čím? Nejmenším společným násobkem těch jmenovatelů. Jinými slovy, když to nejdřív vynásobím tímhle a pak tímhle, tak jsem to násobil nějakým x na třetí a už to nedám dohromady. Já si potřebuju uvědomit, že tohle je vlastně x krát x plus 2, jako jsem to rozložil, když jsme určovaly ty podmínky. A když to vynásobím celou tu rovnici x plus 2, tak se ho zbavím tady i tady a už mi tady zbyde jen to x. Takže já potřebuju násobit jenom x plus 2 krát x. Jo? Ne tímhle krát tímhle, protože když to vynásobím všim, jo? X na druhou plus 2x a pak ještě krát x plus 2, tak tam dostanu nějakou šílenou rovnici třetího stupně a už to nejspíš nedám dohromady. Jinými slovy, když násobíte rovnici výrazem, jo, když už to musíte udělat, což je dost ošemetná operace,
tak to je opravdu natvrdo potřeba násobit tím nejmenším možným, co jde. Jo? Abych to dvakrát nenásobil tím x plus 2. Jo? Mám ho tady i tady, stačí to jenom jednou. X mám tady, tak tím to musím vynásobit taky. Jo? X plus 2 mám tady i tady, x mám tady. Hotovo. Jo? Když to vynásobím tímhle, tímhle i tímhle, tak to už nikdy nedáte dokupy. Každopádně, násobím. Takže, tohle je x plus 2 krát x, takže tady se mi to vyruší a zbyde jen ten čitatel. Tady teď násobím. X plus 2 se vyruší a zbyde jenom krát x a tím násobím to 2x, takže plus 2x na druhou. No a na pravý straně tam tím násobím jedničku a násobení jedničkou nic neudělá, takže jenom popíšu to, co tím násobím. Tak. Nalevo si uklidím. Vpravo si roznásobím. Vidím, že to bude nějaká rovnice druhého stupně, že jo, kvadratická, protože x na druhou se mi neodečte. Protože je to kvadratická rovnice, tak na jedné straně chci nulu, takže tu pravou odečtu. Tak. 2x na druhou minus x na druhou je x na druhou. Tohle mám vyřešený. X minus 2x je minus x. Tohle mám vyřešený a minus dvojka zůstává. No a máme z toho rovnici kvadratickou teďka, kterou už jenom stačí jednoduše vyřešit. Můžu to dělat dvěma způsobama. Buď to ten profláklej vzoreček, který nejspíš stejně u té maturity použijete, protože nebudete chtít myslet, anebo vyjetové vztahy. Já jsem je úplně miloval na střední, když jsem dělal, protože to šetří takovýho času. Jo, hele, já potřebuju dvě čísla, který když? Co? Když je vynásobím, tak dostanu minus 2. A když je sečtu, tak dostanu minus 1. No a takový čísla jsou minus 2 a 1. Takže připíšu do závorek a mám vyřešeno. Jo? Když je sečtu, tak potřebuji dostat to číslo před x, což je minus 1. Že jo? A když je vynásobím, tak potřebuji dostat to, ten absolutní člen. Připíšu si to takhle do závorek. No a teďka, kdy se rovná nule? Když x je 2, anebo x je minus 1. Hotovo. Jo. Já jsem to úplně miloval, tohle na střední. To je opravdu v středoškolských úlohách jsem to používal furt tady to, protože než napíšete ten vzoreček, dosadíte tam, tak tady se kouknete a už to máte. Ale u maturity, pokud to nejste kovaný, tak si v klidu ten minus b plus minus rozjeďte. Jo, je to lepší, než do toho jako čumět, pětkrát si to kontrolovat a ztratit nad tím 3 minuty. Každopádně, tak či onak, dvě čísla máme. Minus dvojka a nula to nesmí být. Je něco minus dvojka nebo nula? Není. Takže oba ty kořeny, obě ty řešení jsou platný. A já je pěkně po cermatovsku zapíšu jako k rovná se a množina řešení a teď je tam vyjmenuju. A vyjmenuju od nejmenšího. Takhle to mají ve výsledcích, tak jim to tam pěkně takhle dejte. Jo. Myslím, že to má jako takhle k rovná se. Jo, každopádně, jestli tam to rovná se není, tak je to jedno. A myslím, že by v pohodě uznali i tohle. Tak, rovnice řekl bych i docela s podrobným výkladem. Takže, podmínky, jedna věc. Jo. Druhá věc, když násobím rovnici výrazem, opravdu tvrdě násobit tím nejmenším společným násobkem, abych něčím nenásobil dvakrát. Jo. Kdybych násobil dvakrát, tak tuhle rovnici bych měl vynásobenou x plus dvojkou a už bych to v životě nedal dokupy. Já by mi tam vylezlo nějaký x na třetí a to se nedá zvládnout. Rozhodně ne běžným středoškolským způsobem. Tak, to máme druhou věc. Pak, řešení kvadratických rovnic, když je úplná, tak zkusím se kouknout, jestli nejdou vyjetové vztahy, pokud je umím, pokud je umím, tak se na to kouknu, tady fungujou, což je paráda. Kdybych to nebyl schopný vykoukat během 10-15 sekund vzoreček, a pokud je neúplná, což jsme tady měli, tak pokud chybí absolutní člen, tak se vytýká x. A pokud chybí ten lineární člen, tak se to řeší pomocí a na druhou minus b na druhou. K tomu se třeba ještě někdy dostaneme. Každopádně prostě, jo, vypočteme kořeny a kontrola, jestli souhlasí s podmínkama. Tak, dva body. Řekl bych, že když neuděláte chybu,
a nespali jste o té matice na střední, tak se to dá taky zvládnout. Jo. Nepřijde mi to jako nějaká závodná úloha. Úloha 5. Pro n přirozené číslo upravte na mocninu o základu 64. 8 x 64 na n-tou. Co s tím? Tak. Mám tady součin dvou čísel a chci to jako jednu mocninu o základu 64. Tak. Když násobím mezi sebou mocniny, tak se exponenty sčítají. Takže když se mi tu osmičku povede vyjádřit, že to je třeba plátno 64 na pátou, no tak mám 64 na pátou krát 64 na n a jenom ty exponenty sečtu a mám, že to je 64 na n plus 5 a jdu s bodem domů. No, ono to tak jednoduchý nebude, že jo, na pátou to asi není, 64 na pátou je, no, to je 2 na 30, myslím, jo, myslím, že jo, to je asi tak, nevím, miliarda možná, to asi nebude osmička. To je jedna. Potřebuju tu osmičku vyjádřit jako mocninu o základu 64. Pak ten exponent přičtu k n-ku a jsem vysmátý. Takže, na co musím umocnit 64, aby dostal 8? No, tak, když to zkusím na prvou, tak dostanu 64, to je moc. Takže ten exponent bude menší než 1. Zároveň, když to zkusím třeba na minus prvou, tak dostanu 1/64 a to je moc málo. Na nultou je to 1, to je taky moc málo, takže to bude někde mezi 0 a 1. No a co umíme mezi 0 a 1? No nejsnažší který, exponenty, které umíme, tak jsou 1/něco. Neboli odmocniny, že jo? Protože když mám třeba, já nevím, odmocninu z 16, tak to je 16 na 1/2. Když mám třetí odmocninu, třeba, já nevím, 216, tak je to 216 na 1/3. Jednoduše. Takhle. Takže 64 a 8, no tak 8 na druhou je 64, jo? Takže vlastně 64 stačí jenom odmocnit. A mám to. No a odmocněna druhá, tak je 1/2 exponent. Takže osmičku si napíšu jako 64 na 1/2, 64 na n opíšu, a násobit mocniny znamená sečíst exponenty a základ obsat. Tady je na n plus 1/2. Hotovo, bod doma. Tady je to opravdu o tom, jak rychle dokážete z osmičky udělat, že to je 64 na 1/2. Zkusil jsem nějaký postup, kdy nejdřív hádám, jednička je moc, minus jednička málo, nula furt málo, no tak to bude mezi 0 a 1 a tam asi budou nějaký ty racionální též. Jo. A nejsnažší budou 1/2. No, a pak násobit mocniny znamená o stejném základu, znamená sečíst exponenty a základu obsat. Jednoduchý bod, tohle bych řekl celkem. Tak, no a 5.2 to je něco podobného. Pro n přirozený vyjádřete výrazem ve tvaru jediné mocniny. 20% z 25 na n. Ve tvaru jediné mocniny. Tak, co s tím? Co je to 20% z? Když počítám x% z něčeho, tak je to počet těch procent lomeno 100 krát to něco. Jo. 20% z 25 je 20 setin krát těch 25 na n. Tak, 20 setin je 1/5. No a tady už vidím, že se mi to nějak rýsuje. Ne, pokud mám trochu toho citu, tak už si umím představit, jak to bude fungovat. Nejjednodušší, to asi bude dostat na mocninu základu 5, že jo? Jo, zase. Já potřebuji tady z toho mocninu o základu 5 a tady z toho taky. Tak 1/5, tak to je 5 na minus prvou, že jo? Když potřebuji 1/něco, tak to něco umocním na minus prvou. Takže 1/5 je 5 na minus prvou. Tak. A jak z 25 na n udělat 5 na n? No vidím, že 25 je 5 na druhou, že jo? Tak si to napíšu prostě. No a umocňovat mocninu znamená vynásobit ty exponenty mezi sebou. Takže je to 5 na méně prvou krát 5 na 2 krát n. No a jsme jako v předchozím příkladu. Mám součin dvou mocnin o stejném základu, exponenty sečtu. A je to 5 na 2 n bez 1 a jdu domů s bodem. Paráda.
jednoduchý příklad. Jo. Tady, myslím, žádný složitější výklad není. Prostě chtějí to jako jednu mocninu, tak si to všechno dáme na jednu mocninu. 20% z to převíst umíte, to je přijímačková látka, to byste opravdu umět měli, že to je 20 setin krát, 20 setin zkrátím na jednu pětinu a už tak nějak ty pětky tam prostě vidím. Jo. Tady je příjemný je vidět, to není žákovská, že jo. Tady mám nějakou pětku nějak, a tady taky, jo, 25 je 5 na druhou, to asi vidíme, tak si to jako ty pětky prostě napíšu. Jo. Když chci něco nevidím, ale chci, tak si to prostě upravím. Jo. Ne vždycky to funguje, ale někdy, když svět nefunguje jak chci, tak si ho prostě podívám se na něj tak, aby fungoval, jak potřebuju. No a pak to jsou základní pravidla pro práci s exponentama. 5 na 2 jen bez 1. Tak. Dva body, mnohem jednodušší než ta rovnice ve hře. Ale pokud tam něco nevidíte, tak to může být blbý. Tak a jdeme ještě na úlohu číslo 6. Jo, tady ji mám. Je nějaký logaritmy, konečně nějaká zábava. Předpis funkce f definovaná pro všechna přípustná x reálná je y rovná se logaritmus o základu 10 z 8 méně 2x minus logaritmus o základu 10 z 2 bez x. Určete všechna reálná x, pro který je hodnota funkce f rovna 1. Tak, jinými slovy, řeším rovnici, kde na levé straně je jednička, na pravé straně je tenhle ten výraz s těma logaritmama a já se ptám, co musím dosadit za x, abych dostal jedničku. Takže já si to klidně popíšu. A budeme to nějak řešit. Mimochodem já L většinou píšu jako normálně, ale u těch logaritmů ho dělám tím psacím, vůbec nevím proč, ale to je jedno. Tak, co s tím? Hele, mám tady rozdíl logaritmů o stejném základu. Co byste si tak nějak mohli pamatovat ze školy, tak je, že logaritmy převádějí operaci na, řekněme, na menší. Když mám třeba součin v argumentu ve vstupu toho logaritmu, tak to můžu roztrhnout na součet těch celých logaritmů. Když mám podíl v tom argumentu, v tom vstupu, tak to můžu roztrhnout na rozdíl logaritmu. A když tam mám mocninu, tak ten exponent můžu vysunout před ten logaritmus. Jo? Z mocnění se stává násobení. Ale tady mám rozdíl logaritmu. A to je podíl v argumentu. Takže já to můžu převést na jeden logaritmus a vydělím tohle lomeno tohle uvnitř. Jo. A už je to téměř jasný. Logaritmy, základní pravidla. Jo. Uvnitř můžou být jenom kladné čísla a nesmí to vidět ani nulu. Je to dotaz na to, na co musím umocnit základ, abych dostal to číslo logaritmovaný, to číslo uvnitř. A když něco dělám uvnitř té závorky, uvnitř toho vstupu toho logaritmu, neboli v argumentu, jak říkám, je to slovo, který doufám znáte, tak řekněme, menší operaci můžu provést celým tím logaritmem. Jo? Podíl uvnitř můžu roztrhnout na rozdíl dvou logaritmů. Kdyby tam byl součin, tak to roztrhnu na součet, a kdyby tam byla mocnina, tak exponent můžu vyšoupnout před ten logaritmus. Každopádně, tady jsme to udělali takhle, máme to pěkně v jednom logaritmu. Teďka se ho chci zbavit. Logaritmus, jak jste se určitě učili, je inverzní funkce k exponenciále. Jinými slovy, exponenciální funkce a logaritmus se sežerou. Jo. Já potřebuji sežrat ten logaritmus. Je o základu 10, takže já se ho zbavím tak, že levou i pravou stranu té rovnice nasypu do funkce 10 na x. Jo. Ten logaritmus o základu 10 je inverzní funkce k exponenciální funkci 10 na x. Jo, takže udělám to takhle a je z toho vlastně pak tohle. 10 na prvou je 10 a 10 a logaritmus o základu 10 se sežerou a zbyde jenom ten argument, ta závorka. Vidím, že x nesmí být tady dvojka, ale řekli tam pro přípustný x, takže ono těch xů nesmí být daleko víc, ale to mi nevadí. Každopádně já to můžu bez oba vynásobit. Jo, teď už je to klasická rovnice,
s neznámou jmenovateli. Devátá třída. Tak, teď je z toho už lineární rovnice, což jsou přijímačky. Takže teď to potřebuji roznásobit, že 10 krát 2 je 20, 10 krát minus x je minus 10x, rovná se 8 bez 2x, a teď to jenom učesat a dořešit, že jo. Tak třeba x je doleva, takže vpravo je nechci, vpravo x je fuj. Čísla čísla chci vpravo, že jo, takže minus 20. A vydělíme číslem před neznámou. X je 12 osmin. A zase, kouknu se, jestli je zlomek v základním tvaru. Není, zkrátím 4 a mám 3 poloviny. Pro sichr se kouknu do zadání, je to pro všechny přípustní xy. A pokud jim nevěřím, tak si zkontroluji, že když to tam dosadím, tak to bude fungovat. No bude, že jo, protože tady to bude kladný, takže v pohodě. A 2 bez 3 poloviny, 1 polovina, to taky bude fungovat. Pokud máte kalkulačku, co umí logaritmy, jo, což můžete mít, přečtěte si pořádně, jaký tam jsou omezení. Nesmí být grafická, nesmí být programovatelná a nesmí umět počítat s xem, ale logaritmus umět může. Tak si tam pro klid duše dosaďte těch 3 polovin, ty 3 poloviny. Jo. Dosaďte doleva, nebo takhle, dosaďte do tohohle logaritmu, minus do tohohle logaritmu a koukněte si, jestli to vyplivne jedničku. Pokud jo, tak jste vysmátý. Zkoušku si můžete udělat, u ní nechtěj, ale u 2 bodů, u maturity a takhle jednoduchýho příkladu, což tohle docela jednoduchý je, relativně, tak bych si třeba já udělal, protože to máte tam naťukaný za půl minuty a vklidujte, že máte 2 bodíky. Plus si ještě u toho zkontrolujete, že jste si to blbě neopsali, což je výhoda. No, tak to máme další 3 úlohy. Dneska to bylo takový docela jako řeznický počítání, ale když jste prostě ty 4 roky něco dělali, tak se to dá zvládnout. Jo. Navíc třeba, byť se jako na to na školách tolik netlačí, tak logaritmy jsou, řekněme, v dnešním světě docela důležitá látka. Je to něco, jo, třeba logaritmický grafy, logaritmický měřítko, decibely a další věci. Je to něco, co se fakt, myslím, jako s čím se občas setkáte, a myslím si, že na logaritmická a exponenciální funkce jsou celkem jako přehlížený témata, byť jsou důležitý. Takže já bych doporučil jim jako rozumět, hodí se to v tomhle případě i nejen u přijímaček. Tak jo, takže, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl, co zlepšit. A mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shranou a ahoj.